Minulý měsíc k nám migrovalo další MMORPG, a to Lost Ark. Díky poslednímu uzavřenému testování se vědělo, že něco přijde a že to bude kvalitní hra, ale že to nejspíše nebude něco, co by způsobilo chaos a přehnaný rozruch. Ovšem, jakmile hra vyšla v plné verzi, přišlo něco, co jsme opravdu nečekali. Přes 400 000 online diváků na Twitchi sledovalo Asmongolda, jak naštvaně odpočítával, kdy se konečně spustí hra. Odpočítávání bylo prodlouženo asi o půl dne, protože servery nezvládaly nápor a už v předběžném placeném přístupu, který byl spuštěn 3 dny předem, fronty pro napojení na servery dosahovaly až 15 000 čekajících lidí na jeden server. A i tak několika hodinové čekání byl snesitelný milník k tomu se podívat do úžasného fantasy světa. Po oficiálním vydání bylo přidáno mnoho serverů, které tohle čekání vyřešilo, tak možná o polovinu. Nejenže původní servery byly zamčené pro nové hráče, ale fronty byly i na těch nových. Znechutilo nám to hru? No, rozhodně ne. I těch pár hodin čekání stálo za to strávit půlku dne neustálým levelováním. Lost Ark dokázal něco, co žádné jiné korejské MMO ne. A to s počtem 1 325 305 lidí obsadí druhou příčku nejhranější hry na Steamu za posledních 24 hodin. My se teď podíváme na 10 věcí, u kterých můžete v Lost Arku utopit čas. První z věcí je příběh. 50 hodin skvělého scénáře. Hned ze začátku vám anděl jménem Beatrice řekne, že svět lidí bude pomalu zničen démony a vy musíte nazbírat arky, které svět zachrání. Jelikož já sám mám za sebou desítky MMO titulů, tak jsem si řekl, že je toto typické klišé takových her. Démoni tohle, zlá strana tamto a ty jsi ten vyvolený spolu s dalším milionem hráčů, který může zachránit svět. Ale hned ze začátku potkáte postavy, které se vám vrýjí do paměti. Třeba Armena, u kterého se mi zdalo, že všechna slava je založena na tom, že někam vběhne, dorazí vám cíl a slyšíte jen slava Armene, jsi nejlepší. A vy se cítíte jako podržtaška, která udělala všechnu práci za něj. Ovšem i Armena si pravděpodobně oblíbíte, protože zjistíte, že je to opravdu dobrá. A při jedné scéně, kterou vám nebudu prozrazovat, si řeknete, wow, Armene, buď otcem mých dětí, nebo alespoň jejich kámoš na párty. Charismatické postavy jsou ovšem i na straně temna a umí vytvořit opravdu parádní zápletku. Další z věcí, které na sebe nenechají čekat, je sbírání a objevování. Normálně nejsou stále opakované akce ve hrách v Evropě příliš oblíbené, ale Lost Ark se grindem nějak netají a podal nám ho tak, že i když ho je mnoho, je ho vlastně tolik, že si každý najde s oblibou to své. Takže další věc je sbírání semen po celém světě. Jasně, nahrál jsem na dobrý mama joke, ale jsme seriózní médium. Od útlých úrovní si budete všímat, že na určitých místech se nachází mokoko semena. Je jich schováno přes 1200 a čím dále se dostanete, tím zákeřněji budou ukryty. A brzy zjistíte, že i v obyčejné oblasti se mohou skrývat neobyčejné skryté chodby. Za tato semínka budete počase bohatě odměněni v mokoko vesnici. A to nás dostává k hlavnímu bodu, co vás ve hře čeká. K příběhu se pojí i kontinenty a ostrovy, kde každý má svůj vlastní příběh a vlastní fungující ekosystém. Může jít o kontinent, který je okupován zlým nekromancerem, nebo o oblast, která zanevřela nad kouzly a vše vedou technokrati, kteří vyměnili kouzla za moderní techniku a nebojí se nahrazovat končetiny mechanickými udělávky. A nezapomenu ani na ostrov, který uchvátil nejen mě, ale i milovníky roztomilých stvoření. Protože díky kouzelnému lektvaru se zmenšíte do velikosti špendlíku a chráníte malé mokoky před útoky pirátů. Objevování těchto kontinentů stojí na další úžasné mechanice hry a tou je moře plavba. Před půlkou hlavního příběhu dostanete loď, kterou se můžete volně plavit, vylepšovat ji a objevovat krásy celé mapy. A rozloha území je opravdu veliká. Pokud vám nedělá dobře moře plavba, tak svůj čas můžete trávit na vlastním ostrově a posílat z něj své námořníky, aby nosili kořist z okolních ostrovů za vás. Zlepšování tohoto ostrova vám umožní vyrábět plno věcí, stavět si obydlí a zkrášlovat své útočiště pro případné party, které na něm můžete pořádat s kamarády. A pokud žádné nemáte po ruce, i tak můžete měřit krásu svého ostrova s jinými hráči. Honba za kouzly je věc, která patří do každé RPG hry. U Lost Arku je jiné, že hned na začátku dostanete schopností opravdu mnoho. V průběhu hraní sice získáváte další, ale zaměřujete se hlavně na ty, které se vám hodí nejvíce a ty vylepšujete. Jedná se jak o aktivní podpůrné schopnosti, tak později i o ty pasivní. A určitě si vyberete, co vám sedne. Já sám hraju za pistolnici, která disponuje třemi zbraněmi. Každá se hodí na něco jiného a každá má svůj dovednostní strom. Zaměření je více než 10 a tvůrci plánují co 3 měsíce přidávat další hrdiny, kteří třeba v Koreji, kde hra funguje již od roku 2019, jsou hratelní, takže vývojáři jsou už na nás dobře připraveni. A když už jsme u toho, co patří do každého MMORPG, samozřejmě vás čeká a nemine výroba, ale to až v konečné fázi hry. Hlavní příběh vás nebude obtěžovat s odbočkami, kdybyste museli něco vytvářet. Budete hlavně ničit.
Ovšem po hlavním příběhu vaše osobní úroveň nebude tak důležitá jako úroveň vašeho vybavení, která bude závislá právě na surovinách získaných ze speciálních událostí. Například z lovu Monster, který bych přirovnal k takové jednoduché verzi systému lovu ze série Monster Hunter. S partou tří dalších lovců jste vrženi do teritoria loveného cíle, jenž musíte najít a do časového okamžiku monstrum zlikvidovat. První cíle nebudou nic těžkého, ale při těch dalších už budete muset své nepřátele trochu nastudovat. Protože v těchto lokacích nemůžete používat předměty pro doplnění životu a máte dohromady jen 3 oživení. Lovení je zábavné a rozdělené od jednodušších až po opravdové výzvy. A mnohé další speciální události jsou schované po ostrovech na hlavní mapě a jsou mnohdy podávané formou miniher. Některé jsou opravdu zábavné, některé bohužel ne. Monument, který vás proklé a donutí povraždit všechny hráče kolem, je zábava. Ovšem 5 minut otevírat vejce krumpáčem, to už tak zábavné není. Těchto miniher je ale spousta. Některé jsou skryté a nutí vás objevovat a některé jsou časté a dozvíte se, že se brzy spustí díky kalendáři. A nebojte, každou půl hodinu se na vás vyvalí jiná akce. Je toho opravdu hodně. Bravurně je vyřešený i systém PvP, který má své vlastní nastavení síly hráče a je jen na vás, jaké schopnosti a statistiky si vyberete. Tím chci říct to, že každý má stejné možnosti a jediné, co vás souboji odlišuje, je jen váš um. Někdy se sice můžete cítit rozhořčení, protože bojovník proti vám má třídu, která je vhodnější pro určitý typ boje. Ale to je hold už realita, se kterou nikdo nic neudělá. Podle toho si musíte vybrat soubojový systém a partu pro boj. Utkání mezi hráči vám umožní vybrat si boj 10 lidí proti všem, ve kterém budete bezhlavně sekat a kosit své protivníky, nebo jako had vyčkávat, koho dorazíte. Můžete si zvolit boj i 3 proti 3, buď to na střídačku nebo souvislém boji, ve kterém už využijete jak útočné, tak i podpůrné třídy. Boje jsou rozděleny na krátký úsek okolo 4 minut, což je příjemná jednohubka mezi putováním ve světě Lost Arku. Poslední věc, kterou bych rád zmínil, je udržování celkové úrovně na vašem účtu, což je zajímavá mechanika. I když budete hrát za jinou postavu, nebude to úplně repetitivní a budete odměněni celkově. Celkový level vám dává pasivní zvýhodnění pro další postavu, kterou začínáte od znova, a naopak některé věci se odráží zpátky k vaší hlavní postavě. Tento celkový level má až 250 úrovní a vy si jej můžete navýšit plněním vedlejších úkolů a dalších speciálních misí. Jste odměňovaní za to, že prozkoumáváte každou lokaci, její zákoutí a nepřátele. Navýšení pasivních schopností jsou pak na postavách opravdu znát. Lepší obratnost, síla či obrana se v pozdní fázi hry s každým bodem počítá. Výborně se tyto statistiky vylepšují i sbíráním karet, které když máte nasazeny ve správné sadě, podpoří vaši postavu. To samé platí, i když sbíráte jejich kolekce a to je nemusíte mít ani nasazené. A to je další cíl, který vám v Lost Arku může udělat radost. Věcí, které se dá dělat, je opravdu hodně. A mnoho jich tu není ani zmíněno, nebo jsme schválně nezabrouzdali do úplných detailů. Sám nemám rád spoilery, takže tímto vás chci navnadit třeba na takové world bosse, což už podle názvu sami vyvodíte, o co by se mohlo jednat. Věděl jsem, že Lost Ark je kvalitní hra, ale jsem upřímně udiven, že na evropské poměry zde udělala korejská hra takový příjemný rozruch. Stále se drží na krásných číslech okolo 500 000 aktivních hráčů za den a máme slíbeno, že nás titul bude držet aktivním, stále se rozšířujícím obsahem, na který se už teď těším. Tak co, už instalujete? Nebo jste jeden z těch hrdinných bláznů, co mají skoro plnou výbavu a maxují už třetí postavu?